Hi Pipes, benvenuto sulla video. Volete speciale mesca na non so se in questa di del Molstai, sempre da Outboy e Bitcoin. Ne vamo sta nel stato, che un gesto di vetro non si nostro da scarda diela, un gesto di tipo che è messo in chi obbligo che ci sono un po' di da scheno, it ma ben. Ma quella Outboy non ti capa niente da sola. Ya en ese tema chica la coche tenía un ojo porque tenía que ir una vez que fue con esto así que ahora estoy teniendo una vez en tu brazo ahí está esto será a poco así está bien y se está coche. Żeby a wobec nie wiem co to jest tak to ważne no co to za to nie ale to leje na sobie się za ważne nie chcę to dla cacki ale to by się dało udziać no to są dobre absolutnie nie chuj. Oye, no se va a poner a palo. Pero si no, tengo que hacer la misión de la mamá. ¿Qué es lo que se va a hacer? ¿Qué es lo que se va a hacer? ¿Qué es lo que se va a hacer? Tak, ale já to hned zjistím, nějak si doufám. Tak fajn, že jsem zjistila, že jsem kupovala toto. Jo, děkuji lidi, ještě, že to ten chat je. Jenom to nebylo absolutně právě. Jo, se to napravím. Tady. Oni ostrovy bereme, třeba. Fuck, pinka. My na to mají disk? Oči, co nesmí, že já ani nechci jít na to. No, to slyším, že se vyšlo. No, vy to asi nevyslyšíte. Dělej, na sobě. Zkal se jde na tě na nic, tak já se jde podívat. To se to dá koupit. Super. Super. Co je? Já lidi to hodně hnusný, ne? Tak to se mi jaksi hodně ne. Možná jsem tady koupil. To není tak děsný. Tak. A jdeme nakupovat. Tohle, co to je? Počkat, to jsou... Já to jdu nakoupit, já to jdu vykoupit. Ne, vykoupím, ať si nakoupuju, dokud mám peníze. Tohle nemáme, ještě tohle taky nemáme, tohle nemáme, tohle nemáme, tak počkat. Teď já si taky jeluzí koupím si něco šoky nebo něco hlutního. Tak už zpět a koupila jsem si tyhle a tyhle. No, jako nejhorší to není, no. Ale to tak. To víte, ale hned věci se koupila asi musí. Co se to ještě tady? Tyhle ty. Super. Takže mi to z toho hned spraví. Juj, to je hustý. Podmíš do toho. Tohle, to je dobrý. Co je stále můj oblíbený svátek? Nejenom na sešu, ale úplně jako hodně. Tak fajn, jdeme se ještě podívat. Co je to všechno je. No i není, no nemusí to být. Co je to tohle? Co se dává sem? Tyhle ty žlutí. Tak, to je to žlutí.
¡Oh, Dios, todo! ¿Qué está pasando? Dios, vale. Nice to be out in boy. Must be going to school. Find something, yeah? No, no, to už jasný, vážně, ale lidi, uznejte. U mě to bude za 4 minuty to bude 4. Na jednu. Teda. Na 12. Na všechny by to mělo být o půlnoci. Možná, že stihne to. Na straně na místě, že to nebude. Boom. Aha. Jsme tu takhle. A mám jenom 3 minuty, já jsem to všechno užel. No, ne, co jsem mám. Wow. Chcem tady ukázat co nejvíc těch. A dobře. Takže... Doufám, že si tohle to video nějak přidíváte, mi se to líbí. Myslím, že to není lepší. Ano, u vás, u nás se teda sní. Jo, u nás to v tom padá sní pořád, na sebe se tam padá sní, ale na to sní bylo v tom dejte mě dělí nebyse. A není, že to sní, ale na to, to je to, co se děje. Takže, tak jim to je odpalo a to tam je. Ze sněhu. To je tam. To je se spolu. Takže vám je tady, pokud něco chce nejvíc. Jsme nezasáhli letadlo. Taky mám velmi zasáhlené. Já do mé by to nejradši nevrazila tu země koule. Toho se ruší. Zasáhl, ano. A tohle už nemá. Já to nevím, že to ne. To nám je strašné. Na to mám mluvit hlupé. Můžu si na staré číslo jenom napíši O. A či to bude se na to číslo jenom napíši O. To je mi dodat tam. Super. No, to, tak já až nevím, co to jsem ještě nepouštěla. Tak jsme ohli. Chyba je to, že jsem našla něco, co jsme ještě neviděli. Jo, úžasný. Jo, teda skočky. Tak já tu hodně zemlu pokočit, že něco mají. A tak si vám měla něco pár dělat. Tak jo, ještě jsem to něco objevila, takže honem. Mluvám, že to bude.